že jo? Ty vole, zase si z toho rozbil celý sexy. Ale hudo, seš kanon, vole. Dobrý, pojď. Takhle se. Ale uvidí se, jak budem všichni z nás bejt na síti, jakože. Neměli jste rožky, nedodržete restriktivní opatření. Budeš ti fotky dávat, až se přestanou nosit, jo? No je, samozřejmě.